Ahoj, vítám vás u dalšího týdne s knížkou. Mám tu jednu přečtenou, několik rozečtených, jednu, na kterou se chystám, a některé nové, protože jsem si objednávala nové knížky v knihovně, protože staré výpůjčky jsem musela vrátit, tak mám tady některé nové, takže jdeme na to. Jako první tak vám ukážu dočtenou knížku, je to knížka od Robin Bridgersové, Kateřina Předbouří. Co se týká této knížky, tak knížku přeložila Kristýna Mališová. Je to vlastně, má to být trilogie Kateřina. V originále vyšla v roce 2012, do českého překladu taktéž byla přeložena v roce 2012, s tím, že celkem má knížka 344 stránek. Nacházíme se v roce 1888 a v Petrohradu začíná plesová sezona. A právě do společnosti je uvedena hlavní hrdinka Kateřina Alexandrovna, mladá vévodkyně z Oldenburgu, kterou od malička pronásleduje temné prokletí, které se snaží zamaskovat a marně doufá, že se jí to povede. Nicméně, aniž by se chtěla, tak se stává strůjcem bouře, která se nad Petrohradem schyluje. A od té doby, od doby, kdy se carský dvor rozdělil na dva nesměřitelné tábory, černé a bílé magie. No a na Kateřině je ochránit dcera a své blízké. Co se týká této knížky, tak na to, že na databázi knih si někteří poměrně vychvalují, já jsem s tou knížkou měla prostě obrovský problém. Písmenka jsou malá, to dost celkem na můj vkus. Některé pasáže mi přišly nezáživné a já se prostě do té knížky musela nutit. Takže bohužel zklamání a jenom jedna hvězdička z pěti, aby prostě bylo vidět, že se mi přečetla. Bohužel. Propad. Tak tu mám svoji rozečtenou klasiku, pronásledovaná od Jennifer Hillier, dcera od Kiery Cass, Neuhýbám od Tomáše Řepky, Peter May karanténa, Zuzanin dech od Jakuby Katalty. No a jakmile opět tohle trošku zreduku, nějakou jednu knížku přečtu, tak se chci vrhnout na knížku A v srdci láska. Takže to musím tak, takže jak je do knihovny, ta je zamluvená. No a jak jsem říkala, tak jsem byla vlastně v knihovně a objednala jsem si knížky na odložení. Mám tu knížku Skryto v Paříži od Corinne Gans, kde vlastně mají příběh o lásce, přátelství a třech ženách, které utíkají od svých životů do samotného srdce Paříže, aby začaly znovu a lépe. Tak na tohle jsem ohromně zvědavá. Já jsem měla prostě na nějakou romantiku. A tahle ta knížka to podle mě splňovala. Takže tohle. Spadla. Pak tu mám další knížku, a to tentokrát od Bernarda Eichnera, Přítelkyně smrti. Na tohle jsem hodně zvědavá, protože tahle ta knížka hodně obletila booktube sféru. Tak jsem zvědavá, co na to řeknu, až si ji dočtu a zda se mi bude líbit. Několikrát jsem ji prostě viděla na různých v různých videích u booktuberů či bookstagramerů a opravdu by mě zajímalo, zda se mi bude líbit tak, jak se líbí ostatní. Pak tu mám další, to tentokrát komiks Čaroděj ze země Oz. Chtěla jsem taktéž něco, co bych, jak bych se mohla jakoby odreagovat, co bude doplněno ilustracemi, takže jsem zvolila Čaroděj ze země Oz. Pak tu mám další, a to tedy konkrétně knížku od Josefa Pavla, Pověsky českých hradů a zámků. Je tady vlastně, když se podíváme tady do obsahu, tak jsou tady třeba pověsti o Bezdězu, Andělské hoře, Český Krumlov, co znám. Hluboká, kde jsem byla, Hrubá skála, Choustník, co můžu říct, tak třeba i Karštejn je tady, Kašperk, Kokořín, Kost,
Kunětická hora, co můžu zmínit, kde jsem byla. Pak tady můžu zmínit Okoř, ten je známý hodně. Je tady Pražský hrad samozřejmě. Rapštejn. Tábor, Točník, Trosky, Zvíkov, takže na tohle se hodně těším. No a pak tu máme dvě takové netradiční, nebo spíš jednu netradiční a jednu pohádkovou, první pohádková, ta pohádková, tak to je Krkonošská pohádka o moudrém a spravedlivém Krkonošovi a nenasytném a pobyských Tivém Trankenberkovi a také o Ančíky Kubovi a Hynem. Na tuhle se strašně moc těším. Já jsem na těchto pohádkách vyrůstala. Strašně mě bavily. Jediné, co mě mrzí, tak je, že je to doplněno jenom o fotografie. Ne, jakoby třeba... To, ale jsou tady o fotografie přes celou stránku, takže na to se těším. Nevím, jestli to budu číst starou, jestli dcera u toho vydrží, protože mi kapitoly nebo ty pohádky přijdou docela dlouhé. A nejsou tam obrázky, které by dceru zaujaly. Nicméně to budou takové pohádky pro mě. No a potom tady mám poslední knížku a to obrazový průvodce Marvel Studiem. Je to vlastně průvodce o filmech Marvel, kde tady vlastně se má prozkoumat detailně Zlaté sny Asgardu, Obří jelika, Riel, Agentury S.H.I.E.L.D. nebo třeba technologicky vyspělé sídlo Tonyho Starka. Má se vlastně poznat i technika elitních vakantských válečnic Dora Milaje. Zblízka píše se tady vlastně i o Ironmanových obrněných oblecích, o ikonické uniformě Kapitána Ameriky a podobně. Takže já se na tohle strašně moc těším. Nedávno jsem vlastně právě viděla Avengers, což mě strašně hodně bavilo. Taktéž mě bavil i Thor. Takže jsem si říkala, že se prostě na to chci podívat, chci zaměřit. Třeba právě tady máte Kapitána Ameriku. Myslím si, že to bude číst i docela dost rychle. A že to bude stát za to, protože je to obrázkové, je to vlastně doplněno všemožnými obrázky a různými vysvětleními, takže na to se strašně moc těším. Je tady vlastně i kapitola o Ironmanovi, Tony Stark, který vlastně má ten. Tady jsou v podstatě ten jeho oblek a vysvětlení. A na co se těším úplně ze všeho nejvíce. A na to nandu. Tak je Thor. Koukali jsme s manželem na všechny tři díly a Thor se mi děsně líbí. Thor se mi strašně líbí, takže já se na to vyloženě těším, až si o tom Thorovi přečtu. Je tady vlastně i dvojstránka o Lokim. Je toho víc, stránka dokonce. Anthony Hopkins je tady jako právě jako Odin. Stránka o Asgardu, je tady vlastně i informace o Heimdallu. Jsou tady vlastně i Thorovi spojenci, vysvětlení devíti říší, temní elfové, velmistr, sběrači. Dokonce i Hela tady je, Valkýra a
je tady potom i kapitola o samotných Avengers. Takže to je takový průvodce Marvelem. Na to se strašně těším. Tohle by tady pro toto video bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!